tady nějaká jí. Tady taky dobrý. Tak. Já teď to tam zapadlo. Teď musíš tu nohu spodní nainstalovat, aby to tam zapadlo. Ach jo, ty vole, vy jste opravdu obědné blondýny. Počkej, já už se za to ani nestydím. Ty už to máš hotový, prosím tě. Přijměte jenom silou. Na těch stranách zároveň. Jdeme, ty už to máš hotový, vidíš to. Ježišmarja, ty vole. Ale proč mám v ruce ty dva šrouby, ty zbydou, jo? Ne, ty jdou na čelo. Ale tadyhle to nemáte dobře zacvaklý. Kde? Tamhle. Já mám kobercovku v autě, když tak. Ne, počkej, já už to vidím. Co to vidíš? Je, tak jo, aha, tak jo. Ty krávo, jsou blbý. Gumovou paličkou nebo pěstí pomozte. Ty krávo, to vypadá dobře, tak výřivka, ty vole. Tak. Počkej, ještě pětka. Položíme rost a futon. No. Rost je v části hlavy polohovací. A kde je rošt? Rošt je tamhle to. A zde mám ty šrouby. A kde zbytky? To je rošt, jo. Tady. Ne. Ne, to co? Tak to je hodně tvrdá postel, ty vole. Rozkládací. Ale to je málo rozkládací. Ty není on dražší, ještě něco nakoupit. To je na tři díly, to vyjde. Ale roztáhni to. Nevíde. Vyjde, vole. Jo. To je optický klam. Vyjde. Jako mě to... Jo, jo, on to vyjde. Pojď mi s tím pomoct, prosím tě. Tam jsi fakt hovno platná. Jak mi řekl, tak, co ty to musíš nadzvihnout. Až vy jste sladký na to video, ty vole. Já to nevnesu. Počkej, opatrně, jak se mi neskupujete. Výborně. Tak. Akorát to přesně, kdy budeme mít hlavu? Obráceně by to nemělo být, ne, obráceně. A teď musíme zjistit, na kterou stranu se to polohuje. Tyhle ty nohy nemělo by se do... Jo, ne. Tohle by se mělo dostat. Ty jsme to měli mít polohovací na obě straně. Hele, stejně to, ale úzky to vidíte přeci. Že tam nechybí. Ne, to bude akorát, to vyjde. To nevíde. Ale jo. To je jako, jestli to nemá být ve... Ne, to nevíde. Ne, to špatný rošt. Ach, tak pro diváky to je, já točíme, že taky celý. Ale podle mě to spíš má být v obráceně. To má sedět na celý tý, na celý tý. No, takže vám udělali špatný kus. Tam dali špatný rozměr, takže asi dneska zbýte na zemi, nebo si říct, že zmontujte tamto. To je jedno. Chcete nechat madrace? Ne, spíme nad tý madrací, ale jako... Na jakým rovnou zavolejí? To je, že to skládáte, že chybí jo. Na každé straně třeba 800, už se neto, ty tři čísla na každé straně toho roštu. To by mělo zapadat celka. No to je to zvíhací, polohovací. Tak. Aha.